Jsme bez nábojů. Kdo dál by mohl s tím těžkým tankem něco dělat bez toho, aby se ten těžký tank bránil? Naše raketomety. 5 nábojů a 24. Taky dobrý, že jo? Jak to tam vybuchuje? No, tak tyhle ty dva raketomety taky přijdou všechny náboje, ale mohlo by to stačit. Nemůžu střílet bez munice! Blbá hra! No jo, no jsme na tom tragicky, no! Pak už náboje budou mít jenom minomety bez HPček a minomet s HPčkama, ale ten už má jenom 9 nábojů zase, no. Jako tohle sundáme, což je fajn, zase posune se nás to trošku dál, jo, blíž k té továrně, ale je jasný teda, že pokud u továrně budou náboje, ačkoliv teda, opět, když nad tím přemešíme, továrna na náboje, kde jinde by mohly být? Kde jinde než právě tady? Uvidíme, jestli i tedy tvůrci hry na to mysleli, že by tam ty náboje mohly asi být. Protože jinak už můžeme střílet tím lehkým tankem, co má 23 nábojů a ty minomety samozřejmě. A pak jsou lehký tanky, které mají, jo, tenhle ten jediný má náboje, tak toho posuneme dopředu. Minomety si posuneme. Dáme ho fakt. Jemu zbylo 0 HPček. Dobře, najde na něj lehkej tank a dorazí ho, než se nepřítel vůbec otočí na nás. Tak pojď, sejmi ho! Doraž ho! Tak, pěkně. Tak, objedeme to tady okolo, teda jestli to ještě něco je schovanýho. A pokračujeme dál směrem k továrně. Minomet s hvězdičkou, s tím nic neuděláme teďka. Nemáme ani munici na to, abychom Dobře, počkat. Minomety naše by ho dostali, ale bylo by to dost na hraně, jo? Hele, vlajka! Přesně tak! A co by mohlo být u továrny na munici? Raketomet. Je toho tam hodně, ale ne to, co jsem úplně čekal asi. Nebo já nevím, jestli tam byly někde náboje, tak to ani nebylo v tu chvíli vidět. Kolik to tam na nás naskákalo. A jedu za náma dva průzkumníci se dvěma hvězdama. Minomety dopředu. Vytáhnout děla. Ta továrna je hodně dobře bráněná, ale co jiného se taky dalo čekat, že jo? No dobře, ale tohle to nám ještě neřeklo, jestli tam teda ty náboje někde jsou nebo ne. Z tohohle toho jsem to fakt nepoznal. Potřebuji dostat ty průzkumníky, kteří by nás nějak pronásledovali. A potom se tam můžeme zase jít podívat blíž s nějakým naším průzkumníkem, který ještě má HPčka. Nevím, co bychom dělali bez samooprav, bylo by to o dost těžší. No, sice minomety na tom nejsou dobře, no ale průzkumníci nám moc velký poškození dělat samozřejmě nebudou, že jo? Zatímco my jim, no... Jo, tohle to je masakr. Podívejte se na to poškození. I když mají dvě hvězdy, to je nezachrání. Kolik nám dávají oni poškození? Za jedna nám dávají. Ty jsou vyřízený. Tak, druhýho sejměte. Ten minule tady, naštěstí, ten nic netušit, jo? Ten o nás neví, v pohodě. Ten se nám nevěnuje. Překvapuje mě hodně, že tady zatím nebyl žádný protiletadlový kanón. Přitom by to bylo logicky, u takhle velkého města prasečího, u letiště jako tam vůbec, jo. Jako, u letiště by měl být. Mohl byste to jen zopakovat? Dobrá, tak tedy vyráží. Tak, zatáhněte se dělá, tohle bychom měli. A je čas na další průzkum té továrny. Tentokrát pojede teda někdo jiný, kdo má ještě víc HPček zase, že jo? Kdo ještě jako vydrží chvilku a zjistí, jak to tam vypadá. Jak ta vlajka tam, tyjo? Zajímalo by mě, jestli můžeme zabrat a jestli tam potom můžeme mít naši zaječí vlajku. Výjimečně se objevují takhle vlajky nejenom jako součástí přímo nějakého úkolu, kde to máme obsadit. Ale jen tak náhodně, to je velká vzácnost, zajímavě mě se dá zničit ta vlajka, protože... No, za chvilku to vysvětlíme. Ono totiž jsou jako vlajky, můžou být vlajky jako prostě objekt na mapě, který jdou zničit, anebo vlajky jako jednotka, tohle nevím, co z toho je, jestli to je jako jednotka nebo objekt na mapě.
A vzhledem tomu, že to nevidíme, takhle ještě tam nejsme, jak to bude asi jednotka. Co to je tady? Hele, tam je protitadlák, fakt ty to mají, ale tohle je špatný, pojďte, kolik to tam je. Dobře. Můžou tam být náboje nebo ne? Nevypadá to moc nadějně, nevypadá. Jako chtěl by to zase přistát raketomet, co je tady a nahlídnout víc do toho areálu té továrny. Víme, že tady vzadu je to špatný, nepředu je to taky špatný, ale kdybychom tam mohli aspoň na chvilku nahlídnout trochu víc, bez toho, aby na nás lítalo desítky ran, tak by to možná bylo lepší. Ale je tam jeden protitadlák, což je dobrá zpráva, že aspoň jako měl by tam být, že jo? Poslední pokus s nakouknout do továrny. Ne, nevypadá to, že by tam byly náboje. No, nedá se nic dělat. Když počkat ještě, počkat. Když bychom ještě tenhle raketomet odlákali a zničili, možná bychom měli jako lepší přístup k té továrně, mohli bychom se tam líp porozhlédnout, jo? Jsem na cestě. No tak ten jeden náboj, ten... Ten ho zabolí hodně určitě. Dobře, zničíme ještě tenhle raketomet a ještě jednou tam nakoukneme. Mě to furt láká, protože já si říkám, přece je to továrna, ne náboje. Už jsem na špatné cestě. No, minomety, pojďte. Sejměte ho. Co? Kde? Kdy? Já on střízrá do toho, to má nejvíc nábojů. Ne! Co? Kde? Kdy? Dalej, sejmi ho. Nemůžu se dočkat. Dávám docela dost. Nějak nemůžu najít cíl. Zdrhej! Obrané postavení. To už tady jednou bylo, ne? Nemůžu se dočkat. Dobrý, utekli jsme tý raketě. Mám ještě dvě hápka. Dorazí ho tenhle ten sám? Zdrej! Dobře. Když se posune tenhle, nemůže střílet. Takový manévry tady s těma minometama. Ne, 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 už to táčí na tebe. Zdrhej. Nemůžu se dočkat, až zjistím, jak to dopadlo. Ty si najď tak, aby se nemohl střílet konečně. Jiného blázna. Tak, dorazí ho tenhle ten sám, to je teďka ten raketomet střílí na průzkumníka, což je ideální. Jo, dorazí ho, super, takže ten raketomet opravdu dokážeme zvládnout ještě. Dobrá práce, doraž ho! Tak, raketomet bychom měli vyřízený. Minomety už, no, jsou na tom tak, jak na tom jsou, že jo, tragicky. Ale můžeme udělat další průzkum té továrny. Tak, bude to hodně asi nebezpečný, že jo, ale... No, co takhle vzadu? Nemáte tu někde nějakou krabičku s nábojema? Ne, poslední místo je tady u toho raketometu, jak tam střílí. A jinak už to nemá kde bejt, ta krabička, když tak, takže opravdu... Budeme kupovat, no, nedá se nic dělat. Jedu! Už jsem na cestě, peláším, ujedu se podívat. Už jedu! Jsem na cestě, už jsem skoro tam. Jsem na cestě! Můžeme nějak zničit tu zeď, abych se tam mohl podívat? Já vím, furt se snažím, furt to nezdávám, furt bych chtěl najít nějaký náboje, ale on asi není kde. Nemůže to udělat někdo jiný? Rozstřelíme tu zítku a mrkneme tam, kde je ten raketomet. A tady je tolik jednotek, tyjo, že to je šílený. A pryč. Tam už asi nic opravdu není. Zbytečně riskujeme, zbytečně tady blbneme teďka. Zasunout hlaveň, rozumím. Najděte si... Dobře, všichni, stahujeme se, stahujeme se. Pryč z města. Tohle nedopadne dobře. Nedopadlo by to dobře, naštěstí jsme si nechali 150 peněz, takže můžeme teďka koupit to, co tak nutně potřebujeme, a to jsou náboje. Tak tam tedy pojedeme. Takže, jeden přívěs s municí, přímo sem.
Dobrá, začneme s transportem. Mimochodem dobrý je, že opravdu to můžeme poslat právě přímo sem, protože víme, že v cestě by neměli nikde stát protitanklové kanóny. Protivní kanóny chtějí dělat takový dodatečný průzkum, ale to nás spíš jenom hádám ujistí v tom, že jsme ho tady prozkoumali dobře. No, jak je teďka důležité, že jsme tady prošli ty kopce, protože aspoň víme, že opravdu munici můžeme poslat až sem, že jo, protože první protitanklový až u té továrny. Tak, náboje jsou tady. Náklad byl schozen, hodně štěstí, hoši. Paráda! Tak a teď můžeme opravdu doplnit zase naše jednotky, ale pozor, tahle krabice by nestačila na to, abychom doplnili všechny naše jednotky, to ani náhodou. Takže doplníme jenom ty nejdůležitější, což v tuhle tu chvíli jsou velký raketomety, bivojové a dělostředstva. Ani minometům teďka nebudeme dát náboje, ačkoliv u nich by to jakoby bylo nejvýhodnější, protože nepotřebují tak moc nábojů, ale oni nemají moc hápek. No, tomuhle doplníme, dobře, ten nám může pomoct ještě v nějakým souboji. Ten má ještě hápečka, ale tomu doplníme teď. Dalším nemá co teďka doplňovat, protože stejně nemají hápečka na to, aby se do bojů zapojili. Tak jak teďka v tuhle chvíli máme už 0 peněz, takže nemáme žádnou rezervu. Nemůžeme ani posílat nálety, ani kupovat žádné krabičky, už nic, co by nám v této týmě si pomohlo. Musíme se teďka už opravdu stačit jenom s tím, co máme, plus s tím, co když tak ještě najdeme, že jo? Tak a začneme tím. Tyhle jednotky odsuneme trochu dál, ať nám tady tolik nepřekážej. Tady doplňujeme dál. Sejmeme ten minomet, co se tam jen tak stojí ve městě a nereaguje na nic, co se kolem něj děje, jo? Ale pořád je to nepřítel, který nám tam překáží. A když tam tady pojedeme, tak nás bude střílet, že když bude moc blízko u něj. Takže Artemi na pozici. Zatím doplňujeme bivojům. Sejměte ten minomet. No, podívejte se na to, v krabičce už jenom nějakých 400. Jsme asi skoro bez nábojů. Tak a hlavní část armády naše, která je teďka nově zase bojeschopná, se zaměří na ten neskutečný spam nepřátel, co stojí tady za tou továrnou, který musíme nějak odstranit. To právě budou řešit raketomety, ale počkáme, až Artemi budou mít hotovou svou práci, aby nám mohli pomáhat. Radši bych do nich ale šel takhle jako obloukem, protože jinak tady se budeme motat do těch budov. Co jinak tady? Tady nic není, že jo? No jistě. Nic není ani tady. Škoda, škoda. Tak, vy se posuňte sem. Co má pak bude tenhle průzkumník a velitel? No ten ještě odhaluje ten minomet, abychom mohli střílet. To byla hlačka. Tak, prosím tě, doraž ho s Martinkou, tak. A teďka potřebujeme teda nějak se ty nepřátelé, co jsou za tou továrnou, tam víme, že toho je fakt hodně, takže to bude docela tvrdý boj. Bude se nám hodit minomet tam, tento projede tady tudy. Doufám, že tady nejsou miny, ale to bychom snad viděli, že jo? Dobrá, tak tam tedy pojedeme. Dobrá, tenhle voják už jede. Jasně, už nás od někač jdou, ale nevím ještě odkač, přesně. Ze který strany vědou? Už je na špatné cestě. Co těch tam je? No počkat, ale toho je fakt nějak moc tam. Minomet to chvilku vydrží, ale potřebujeme dostat ten raketomet. Artemi přednostně ten raketomet, jestli dostřelíte. Jo, dostřelíte. Vejte se kousek stáhne, protože mám pocit, že nás tady něco objíždělo. Teď se nám hodí, že ten minomet vydrží hodně, jo. S tímhle taženým dělem to tam chvilku snese ten lehký tank takhle. Jo, máme tady z boku raketomet. Dělostředstva změňte cíl palby na ten raketomet. Počkej, on teda střílí do toho průzkumníka, což je dobrý. Ten lehký tank má, že ho pár nábojů, tak ten pomůže. Průzkumník to chvilku vydrží. Vy tady se posuňte dál a pomozte našemu minometu. Ty lehký tanky hlavně, ne toho velitele. Dobře, tak nejdřív tohle, co jede za náma. Tam pak ještě je další vzadu schovaný za těma budovama, tyjo, kolik toho tady asi je? No tak, obraťte mě. Vydrž si minometem, vydrž! No tak, už aby ty Artemi měli hotovo a mohli nám pomoct. Mě tady i ten průzkumník už má málo HPček. Jedu se podívat, jedu! Jaký je to minomet? Ještě má dost, v pohodě. On to zbytečně dramatizuje, že říká, že už potřebuje opravit, jo, ale je to v pohodě.
Už jsou na tom ty naši průzkumníci, teda některý. No tak vydrž to ještě. Dobrý. Tu máme jeden lehký tank. Tak, raketomet máme. Teď nám Martiny pomůžou s tímhletím. No, tohle je pořádná raketová zábava, že jo? Co bychom teďka dělali bez těch našich raketometů? Neměli bychom asi žádnou šanci. Tak, teď ten další lehký tank, co tam je za těma budovama, pojďte. No tak, ale trefujte. Kam on to jede? On je za tím průzkumníkem, vážně. No tak nehejbej se, vytáhni dělo a střel ho dozad. Když se ti nechce věnovat, tak ho střel. Tak. Výborně, dobrá práce. Tak, to bychom měli. Teďka může nasoupit tenhle minomet, který má dvě HPčka a může nám pomoct odstranit to, co se nemůže bránit. Tak, jinak to bychom měli vyřešenou aspoň část jejich armády kolem té továrny. Hádám, že zepředu tam stále ještě něco zůstalo, že jo? I když teda přijel k nám ještě ten raketomet, takže asi tak moc toho tam nebude. Tak, minomety teda odstranit ty nepřátelé tady. Minomety mají největší poškození, bude to nejvíc výhodný, že jo? No. A jsme u továrny! Hurá! Akorn. Dochází mi munice. Tak necháme ho sejmout ten kanon. Zatím se půjdeme podívat zase trošku na průzkum do města, pošleme dalšího průzkumníka. Tohle je velká výhoda toho, že máme tolik průzkumníků, můžeme to takhle rychle střídat, a i když vždycky dostanou strašně velký poškození od těch nepřátel, tak prostě potom se jenom vystřídá s někým dalším. Tak, Artiny mají další cíl. Nic jiného jsem ani nečekal, než další hromadu cílu pro naše Artiny. Tak, proč je tenhle kanon je vyřízený? Tak, další průzkumníky potřebuji ještě. Jo, takže tenhle ten. Ten by nám taky mohl trošku víc pomoct, že ho proskoumává to město. Tady z té rozestavěné části už asi nic nebude. Tady se to zamíří a potom přes ten lehký tank, který za chvilku dorazíme Artinama. Tady dál. Pak je to tahle ta budova, to vypadá jako nějaká hodně důležitá prasečí budova. Tam jsme ještě nebyli, tam hádám, že taky bude asi docela slušná obrana. Ačkoliv jakoby cíle mise nás nějak k té budově ani netáhnou, jo? Ale proskoumáme to samozřejmě, jako všechno. Dorazit. Tak, průzkum pokračuje. Co tenhle dvůrnic? Dobře. Tak, a lehký tank. Dva dokonce. To je asi nějaká hlídka nebo něco takového, protože tady takhle hejbou, no. A vypadá to, že jdou někam pryč. Tak tady dál zatím v tom průzkumu nebudeme pokračovat tímhle směrem doleva. Zaměříme se teďka víc na to, abychom obešli tu továrnu. A postarali se o ní teda. Jo, minomet nepojede teďka. Pojedou teda hlavně, no. Pojede průzkumník, aha. A ten lehký tank sem nejede, takže to bychom mohli sejmout. Dobrý, tak jo, tak ho sejměte. Jak vidíte, ne všechny tanky se dvěma hvězdama jsou kdo ví jak inteligentní. Nebo spíše posádky v těch tancích, že ano? Sejměte ho! Co ještě tady kolem ty továrny bude, tyjo? Tak víme, že pak nás tady střílela nějaká Artina, to asi ale bylo až tady z té vesničky. To vypadá jako nějaká historická část tohohle města. A tam jsou opravy toho kostelíka, tam se potřebujeme dostat. Samozřejmě ty továrny máme zničit přímo, že jo? Nejenom obsadit. Zničit, no, zničit. Tak jo, no, tak to půjde. To už nebude tak těžký, že jo? Dorazit. Tak a pokračujeme teda dál okolo továrny. I tady se před můžeme. Co tam ještě zůstalo, ty továrny? Je tam ten minomet. Jsou tam ty vlajky, ale ty zničit nejdou, jestli je to jednotka. Pak nás střílí Artina z té vesničky. Tak rychle. Využijeme to, že ta Artina teďka střílí a že je zaměřená na nás a ten minomet nám nemůže ublížit, že jo, takhle. A použijeme naše Artiny rychle. Jeďte honem.
Asi, že ty pytle s pískem, dej tady překážej. A mluví na mě, ale nikoho nevidím. Žádám o nové rozkazy. Tak, dobrý. Pokračujte, pokračujte honem. Už jedu. Vy se ještě posuňte kousek. No, ten náš průzkumník tam nevydrží asi až tak dlouho. Musíme pohnout. Je to dálka, no. Tak, raketomety máme tady v dalším lesíku. Už jedu. Útočí na mě, ale nikoho nevidím. Žádám o nové rozkazy. Tak, připravit k palbě. A Artina stojí někde tady, u té lavičky. Tady. Přímej zásah, takže průzkumník může zdrhnout. Jen pozor, aby ten minulet ho netrefil, že jo? Dobrý, to je v pohodě. Ujedeme mu. A Artinu můžeme rozstřílet takhle. Ne, něco se na nás naštvalo, něco jede za náma. Jaký raketomet. Vybojové honem dopředu. Všimněte si, kolik nepřátel tady má dvě hvězdy, to je šílený. To je dobrý. Tak, sejmě toho. Tam je někde další Artina, tyjo. Zase prostě ty Artiny tak, aby se vzájemně kryly, to je šílený. Samozřejmě, že jo, v tomto případě na nás můžou střelit obě dvě. No, ten druhý musí zdrhat. Na tom špatně. Ale dobrý, raketomet zvládneme. Dodaš ho? Dobrý, tak to máme raketomet vyřízený. Artina to má také s sebou, ještě dorazíme. Tak, to bychom měli, ale pozor. Víme teda, že tam je ještě další Artina. A teďka, do té vesničky jsou tři vstupy, vlastně čtyři teda, no. Jeden prostředek, pak tady zprava, kde koukám, že... kde jsou další nepřátelé. Pak je tady zleva další a pak zezadu. Protože tady vzadu potom, že jo, jakoby... Tady je takový ostrůvek, kde je ta druhá továrna, to je ta Pink October. Ty se potřebujeme taky dostat a sejmout ty. Tady je teda lehký tank a raketomet, který chtějí jet za náma, na to pozor. Zatím sundáme ten minomet. Tohle je fakt těžká mise, fakt hodně těžká mise. Jedu, samozřejmě, peláším. Teďka už by nás neměla střet žádná Artina, až budeme u toho minometu. Jak jsme na něj narazili, až tu chvíli jsme ho viděli. No Artiny, bude to trvat dlouho, bo já nás to malinko koukám bolet, ale sejměte ho. Tak, zatím teda můžeme vyrazit na průzkum někam dál ještě, no. Tady potom pozor, kde tady někde jezdí, jo, tady jezdí ta hlídka, to jezdí tady přes tuhle tu křižovatku. Obsadíme si zatím tuhle křižovatku další. Co by tak mohlo? Nám už zase docházejí náboje, to není možný ani. Jsem zde. Máme tam 300 nábojů, no tak já to doplním, že jo, Artiny teďka nám to zachraňujou celou tuhle tu misi, takže ty potřebujou náboje. A továrna zničená! No, tak jo, tak jedna továrna to má za sebou. To jsem rád, že jsme aspoň ten výbuch té továrny viděli, když už. Dobře, tak to bychom měli, jo. V nejhorším případě můžeme prostě nějak udělat nějaký velký průraz dopředu, zničit tu druhou továrnu a zvítězit, když bychom měli fakt problémy. Což jako ty problémy asi nám za chvilku začnou, protože už zase budeme bez nábojů každou chvílí. Já teď doplním do Artin, což je super, ale po nějakým jednom, dvou větších soubojích budu muset doplňovat i raketometům a to už pak budeme bez nábojů zase. Ten minomet vydrží strašně moc, to je šílený. Pojďte se na to. Kolik už dostal rán a furt žije. On má samoopravy! Ten minomet má samoopravy! To samozřejmě normálně minomet nemůže, jo? No jasně, no, tak o to díl nám trvá ho zničit, když se ještě opravuje. Artiny mu dají za 7 a 2 HPčka se zase opraví, než vystřelí znova. Dvouhvězdičkový minomet se samoopravám a to je fakt hnus, ale no tak. Oh, no. No dobře, jsem rád, že ho máme vyřízenýho. Tak, už je tu ještě jedu. Něco. Kromě těch vlajek. Jedu. Vlajky jsou opravdu nepřítel, protože na mapě to ukazuje červeně. A hádám, že zabrat nepůjdou. Už jsem na cestě. Peláším. Jedu. Jsem na cestě. Jinak vlajka, když je jako jednotka, tak má miliardu HPček a nekonečný pancíř, takže nemá cenu zkoušet je zničit, jo?
No bych nepřeháněl, mají asi někde kolem milionu HPček. A to si nedělám srandu. Dobře, tak si dáme bitvu s tím těžkým tankem. Nějak se stejně potřebujeme dostat dál a tam jsou ty opravy, které potřebujeme získat, že jo? Tak ho ještě jednou trefte, když nechce jet. Tak výborně. A další obránci jsou tady nahoře, ty už tam na nás čekají. Super, super, jak nám ty nápady za chvilku asi nevystačej. Sejměte ho. Starty na to lítá odkač až. Ten jde daleko, a ty tady za tou budovou. No, to bychom se museli posunout hodně dopředu, tak to ještě ne. To ještě nesejmem, hod nás ještě bude střílet. Jsme samá díra. Potřebujeme hodně rychle. No tak. Ty těžký tanky musí vydřet tak moc. Mějte se na to, jak málo mu dáváme, tyjo. A to takových raket do něj lítá. No, dobrý, dorazit. Tak a teďka musíme počkat, až tenhle bývoj bude mít doplný HPčka, protože tady nás čeká podobně obtížný boj, tam bude lehký tank a raketomet, že jo, minimálně tyhle ty dva, zase se dvoma hvězdama, jak taky jinak. Takže zatím se pojďme podívat, jestli něco uvidíme tady odsud, jestli tam dovnitř bude aspoň trošku vidět. Jo, tady furt jezdí ještě ta hlídka, tady bychom je mohli chytit, to je docela dobrý místo, ale se nás bude střetá Artina dozad. Posajíci pošádnou práce či práci. Dobře, zkusíme nějak odstranit tu Artinu, která tam je fakt nepříjemná. A samozřejmě při tom souboji s těmi obráncema tady napravo by nás taky střílela, takže když ji odstraníme teď, tak nám to dost pomůže. Připravit palbě. A Artina je. Artina je tady. Výborně. Máme to zaměření úplně. Přesně, tady se můžeme stáhnout a Artinu dorazit. Snad to bude poslední Artina tady v té vesničce. I když kdo ví, no, kdo ví. To je neuvěřitelný. Tyhle ty misi je snad víc jednotek jak... Prostě, já nevím, třeba v pěti předešlech dohromady. Tady fakt strašně moc nepřátel. A to ještě, že jsme tu potkali i Dominátor, pojízdnou pevnost, Atom. Nedokážu si ani představit, na kolik dílů vlastně tahle ta mise bude rozdělená. To byla hlačka. Tak dorazit. Ti hodní vždy umírají mladí. Teď by to chtělo odchytit tu hlídku, která tady jezdí. Ať můžeme pokračovat opravdu v průzkumu města a nejsme seknutí. To je stejně, počkáme. Už jedu. Tomáš, Selvině. Hele, už jedou. Aspoň jeden tank jede. Jo, jedou oba dva. Super. Jo, ale ten bivo jeden nemá moc HPček, sakra. Stáhni to! Zdrhej. Dobrý, ale z dálky to střílej zase, jo? Nějakou tvoji pomoc potřebujeme. Artiny, zapojte se taky. Ať to konečně odstraníme tady ty dva. Ty tady jsou fakt tak otravný. Tak, dobrý. Zdrazi ještě druhýho. No a to znamená, že potom ty naši průzkumníci, kteří jsou po městě rozházený, můžou už ho pokračovat dál. Já bych potřeboval ještě... Tenhle průzkumník si dá palivo a půjde nám taky pomoct. S průzkumem. No, jasně, bivové už začínají mít málo nábojů. Takže já budu muset teďka doplnit bivoje. Ona jde další hlídka, úplně stejně složená. To vysvětluje, proč ta hlídka jezdila tak rychle. Bylo to podezřelý, popravdě. Tak se mimo se toho, co nemá hvězdičku jako prvního. Doufám, že jen to razíme tyhle dva a nepřijedou další dva, jo? Artiny, střejte. Víte, jak se nám teďka hodí, že jsme sundali tu Artinu? Teďka, kdyby nás celou dobu střílela, tak některé naše jednotky už by dávno museli úplně zdrnout někam dozadu, ani by nám nemohli pomoct se střelbou. Teď se nám to opravdu hodně hodí. Tak, ovšem teďka tyhle naše jednotky jsou celkem neschopný boje. A ještě musíme doplnit náboje bivojům. Takže nám z krabičky s nábojema už moc nezůstane.
Dobrá zpráva aspoň ale je, že můžeme pokračovat dál v průzkumu města a doufat, že najdeme něco. Cokoliv. Co by nám mohlo pomoct? Takže tady ty naši průzkumníci pokračují na další křižovatky. A tenhle ten novej, který jede, se zapojí. Tady ze spoda. A měli bychom mít ještě dva průzkumníky někde. Tak jeden máme tady nahoře jednoho jakoby. A kde je ten poslední průzkumník? No počkat, tady máme vlastně dva. Jo, tak v pohodě to je, v pohodě. V tom případě tenhle ten vyrazí sem doprava společně s velitelem. Tady někde se sejdu a budu tohle proskoumávat tady po kraji až vlastně k té řece. A tyhle ty proskoumávají teda město a hledají nějaký cíle, nepřátelský cíle, zásoby, cokoliv. A blížíme se k té důležité budově, tam by asi něco mohlo být, ne? Jako nabízí se to. Už jsem na cestě. Už je tady nikde nic. Takže už jsme v těch částech, které jsme jako čistili předtím z té venkovní. Jo, strany tady odsaď. Došla nám munice.